Takže čus, jmenuji Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Lidi, jak sami můžete vidět, nehrajeme Call of Duty, není to žádný Call of Duty, je to Star Wars Battlefront a můžete se zeptat, proč hraješ tady tu hru, když to vlastně ještě nevyšlo, nebo jak to, že hraješ tady tu hru, když sakra ještě nevyšla. Je to z toho důvodu, že mám na Xbox One zaplacený EA Access, což vlastně znamená pro mě, že já tuhle tu hru můžu hrát o nějakých 7 dní dřív, než ta hra vyjde, což je celkem super a já sakra neprotestuju. V dnešním videu se podíváme na mod Blast, což je v podstatě klasický Team Deathmatch. V dalším, zítřejším videu se podíváme na Heroes vs. Villains, což si vysvětlíme až v dalším videu, co ten mod znamená a tak dále. Takže prostě bych chtěl ve svých videích projet všechny mody, které tu jsou a tím tak nějak ukončil tuhle tu sérii. Takže série vlastně bude mít 9 videí. Supremacy, Walker Assault, Fighter Squadron, Drop Zone, Cargo, Blast, Droid Run, Hero Hunt a Heroes vs. Villains. Nebudu to dělat takhle prostě po pořadě, udělám to tak, že první bude Blast, potom bude Heroes vs. Villains, pak bude Fighter Squadron a tak nějak prostě to bude na střídačku, ale to sami uvidíte, až prostě ty videa budou. Takže já se sama uvidím ve hře Blast, až se mi načte mapa. OK, takže hrajeme za rebely, což asi definitivně není úplně nejhorší, tohle je prostě klasický Team Deathmatch. Vojáci Imperia neboli Stormtroopři bojují proti vojákům rebelů, neboli prostě rebelům, no takže asi nějak takhle, prostě klasický Team Deathmatch, jako ho znáte z Battlefieldu, z Call of Duty, z ostatních těch her a tak dále, čím sakra házím granát, já nemám granát, děkuju, to mě teda potěšilo. Tak, tamhle jsem viděl někoho, ano, ukaž se, vylez, já ti neukousnu zadek, no možná jo, ale jenom trošku. OK, tamhle seš, já tě vidím, neskoušej to na mě, že tam nejsi, protože tohle jste momentálně neviděli, to já jako, prostě ne, já jsem se teď spavnul, vůbec nevím, ale no tak, tohle to jsou hnusný spawnkilly, já bych pravdu řekl, a nelíbí se mi to. A ta grafika té hry je sakra pěkná, musím uznat, že to je asi nejhezčí hra od DICE, co kdy vydali. Akorát bohužel, že ten Frostbite, na kterém tahle ta hra běží, tu jak si nefunguje tak, jak by měl třeba fungovat, jako byl prezentován u Battlefield 4 či 3, ale tak co už. Takže já bych celkem rád věděl, kde se nacházíme, přátelé, tamhle vzadu. OK. Tak ne, tamhle vzadu. No někde tamhle vzadu jako určitě, jenže otázka zní, kde přesně. Jasně, takže prostě tamhle. Děkuju za oh shit, anebo taky z boku. Záleží na tom, jak se jim bude chtít zrovna. Já se tady zakempím. Dobře, schovám, pardon, schovám. A uvidím, co bude dál. Oce, nikdo, tady se vezmu power up. To ty power upy vám prostě dávají nějaký určitý, jakoby různý věci. Výborně. R2D2. Verze 5.4. OK. Tady někdo? Jo, tamhle týpek vzadu. Takže týpku umři, headshot bonus, nice, děkuji. Star Wars Battlefront, co se týče Team Deathmatche, je celkem pomalá hra. Musíte počítat s tím, že to je něco jako Battlefield, tudíž to není neustálá akce jako Call of Duty. A to, že umřete, neznamená, že jste dement a že prostě někdo měl proti vám výhodu, ale že zkrátka byl sakra lepší, anebo že vás zabil dozadu, jedno z toho. OK. Na. OK, to jsem nedal moc dobře a teď na to umřu. Nebo, no, jako bych to říkal, ale zabil jsem nepřítele, tudíž to se počítá jako kill. Naprosto se v této mapě nevyznám, nevím kde co je, nevím kdo je kdo a sakra nevím úplně jako co tu mám dělat. OK, co tu mám dělat vím, ale kde kdo je, co kdo je, naprosto vůbec netuším. Tamhle, ne, to není týpek, to je prostě nějaká věc. Ano, headshot, děkuji. Takže, tady někdo? Ne. A tamhle vzadu taky někdo bude dole, výborně. To se mi líbí, to se mi začíná líbit, tady ta hra. Tak, power up, proximity mine. OK, to jsem hodil celkem blbě, no já jsem to ani líp hodit nemohl, jakože úplně. Abych pravdu řekl, halo, výborně, proximity mine. Funguje, to jsem rád. Takže, někdo tamhle vzadu dole, no jako bych to neříkal, jenže já umřu, protože prostě proč ne. Pan Alekoho 69. Já ti děkuju velice Alekuhu za
tvůj skill, za tvé umění v této videohře, velice si toho vážím, ale kdyby ses ode mě nechal zabít, tak by to asi možná bylo i lepší. Nebylo tady ta věc, kde vlastně Lukovi dali tu novou ruku, jestli jo, tak je to husté. Nebo to bylo tady, a no prostě zkrátka tady někde bych asi tak nějak odhadoval. No jo, bylo to tady, protože oni mu tu ruku vlastně přidali až na hotu, no. Takže ano, bylo to tady. Tyvo, já jsem šikovný, chytrý a krásný možná taky a prostě úžasný. A hlavně hrozně skromný ještě. Zapomněl dodat taky. A vy umři prosím vzadu, tak ne. Kill assist, no to je něco, co jak si nepotěší nikdy nikoho. Od dob Call of Duty až po Battlefieldy nebo Star Wars Battlefront. Plus, ukáž tu svoji hnusnou hlavu, děkuju. Takže někdo. OK, victory. Pochopitelně díky mně. Já se nebudu koukat na skóre. OK, tak se na ní podívám, mám 9-7. Což ale není zas tak úplně špatný. Dobře, je to příšerný, ale nevadí. Každopádně, lidi, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like a tak dále. Pomůžte mi, když tady to video budete sdílet a teda tak nějak všechno pro tady to video. A já se sama loučím zítra u Heroes vs. Villains, což je vlastně další mod do Star Wars Battlefront, takže zase mějte hezky a zatím čus.